Pro fixaci krycího obvazu na hrudníku se většinou používá náplast nebo otáčky širokým obinadlem. Speciální postup vyžaduje ošetření pneumotoraxu. Postiženého posadíme, na ránu přiložíme krycí obvaz a ten překryjeme igelitovou fólií, kterou oblepíme ze tří stran. Čtvrtá strana, která je ponechána volná, slouží jako jednocestný ventil. Umožní vzduchu uniknout ven, ale při nádechu se přitiskne na stěnu hrudníku a nedovolí průnik vzduchu dovnitř. Postup si ještě jednou ukážeme ve studiu s použitím výbavy standardní autolékárničky. Ani obvazy břicha nevyžadují žádnou speciální techniku. Postiženého ošetřujeme zpravidla v leže s pokrčenými dolními končetinami. Nedáváme nic jíst ani pít. Pokud z rány vyhřezne obsah dutiny břišní, nikdy nic nevracíme zpět do břicha. Ránu šetrně kryjeme, v nouzi improvizovaně, například přežehleným ubrusem, a voláme záchrannou službu.